tomhle videu se budeme trochu vracet v čase, jo. Protože teď natáčím tohle, potom bude to, co jsem natáčel ráno, a potom, co jsem natočil ráno, bude to, co natáčím po tomhle teďka. Jo? Ale bude to tam nějaký update, ale video je další, takže tak, jdem na to. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Zase to bude v autě. Dneska už to je snad naposled s tímhle zvukem a mám už nějaký rozřešený řešení, prostě mikrofon novej, klopovej, a uvidíme, jestli bude fungovat, jo, jak bude fungovat, měl by fungovat, ale nevím, co to bude, jo, takže dneska naposled zkusím mluvit víc nahlas, aby to pak nemusel, abych to nemusel softwarově hrotit a odladili se nějaký ty ruchy a uvidíme, jak to bude, jo. Takže dnešní téma jsou neziskovky, proradný, zákeřný, iluminácký neziskovky. Na začátku chci udělat takový disclaimer, čili česky prohlášení. Ano, jsou působy ve Středozemním moři neziskovky, které podle všeho spolupracují s pašerákama. Ale protože jsou dvě, nejspíš, tak se už mluví v množném čísle. Jo, důkazy, co jsem zatím viděl, jsou o jedný. Takže tak, to je jedna věc. Takže mluví se, že je spousta důkazů, italská policie má, ale vidět zatím žádný nebyly, ono samozřejmě zveřejňovat důkazy od policajtů je takový divný, jo. Vzpomeňte si, když Šlachta s Komárkem zveřejňovali nějaký důkazy a jaký to je problém s něco ze spisu. Jo, policie není soud, soud je soud, takže jakoby ozývají se hlasy, že zase policii, co zase říkají ty neziskovky, jo, že policajti italský, že bojují proti uprchlíkům, že to je válka proti uprchlíkům a tak. Prostě vyhrocený argumenty na obou stranách. Pak jde o ty počty právě, jo, protože se říká neziskovky, všechny neziskovky jsou špatný a tak. A jo, tak tyhle to jejich působení je tam kontroverzní a taky se mi to nelíbí, jo, když to dopadá až takhle a zase to vyvolává takovýhle hysterie trapný, tak to je blbě. A měly by být ty neziskovky trošku, nebo tyhle organizace by měly být trošku soudný. Jo, ale kolik jich tam je prostě, jo. Zase, vycházel jsem asi z nejpodrobnějšího článku teďka, na co je v češtině dostupný, což napsal blog na iDnes Tomáš Zdechovský, europoslanec za Lidovce. K němu se vrátím až úplně nakonec, ještě něco o něm, málo vím. A ten tam píše, že o neziskovkách, a jediný počty, které tam jsou, tak jsou dvě neziskovky problematické a čtyři, které jsou v pohodě. A pak tam šermuje s nějakýma jakoby nepočtama, jenom s nějakým množstvím, jo. Takže jenom, aby bylo jasno, kolik jich tam je a kolik jich je problémových a tak. Jo. Já bych hlavně chtěl, aby prostě kolem toho prostě nikdy nebyla takováhle hysterie. Jo. Oba ty extremistické vyhrocené pohledy prostě jsou špatně. Jo. Já nevím, kdo s tím začal, jestli teda ty nácičkové nebo ty sluníčkáři. Kdo první začal vyhrocovat ty argumenty. Jo. Já bych... No i když to je otázka, tyjo. Protože já jsem chtěl původně točit video o té německé studii, která zhodnocuje, jak selhaly německé média při psaní o těch uprchlíkách. Jo. Zkusím třeba natočit možná zítra, ono to je zajímavý, je to už týden starý, ale nějak jsem si nevšiml, že by to tady proběhlo. Jo. Takže možná k tomu něco řeknu, když tak napište do komentářů, jestli byste o to měli zájem. Dá se to vygooglit a jsou k tomu docela zajímavé informace a dá se to i přenést do nějak do českého prostředí, takže by to mohlo být zajímavý. Ale teďka řešíme neziskovky ve Středozemním moři. A ještě co chci zmínit, jakoby na úvod právě, aby se to trochu ta diskuze tak jakoby umírnila je, jsou ty počty migrantů, který k nám chodí, jo, protože to je jeden z těch velkých argumentů těch odpůrců, uprchlíků, že prostě jich sem proudí 100 000, jo, a to je prostě kravina, jo, to byl ten rok 2015, ten nejkrizovější, kdy přišlo prostě přes milion nebo kolik, hlavně do toho Německa a všude v Evropě se to rozlezlo kromě nás, my jich máme těch 12, jak se říká. Ale teď, co se týče té Itálie, tohle bylo tohle v týdnu, bylo, měli to na webu, asi to je v časáku, ten nečtu, to je bulvár takovej. Takže od začátku roku do Itálie přišlo 95 000 uprchlíků, což je 85% celkového počtu uprchlíků, co jde do Evropy, co šlo do Evropy, jo. Takže jakoby, jestli se říká 100 tisíce, tak to nejsou 100 tisíce, ale je to 100 tisíc, jo. Ale už to jsou 100 tisíce, no. Jako dá se to tak říct, ale prostě... Takže
to je, je srpen, jo, uvědomte si, že to je přes půl roku a 100 tisíc uprchlíků, jo, není to prostě miliony, nebo miliona 100 tisíce, no, takže to jen si na začátku říct. Tak, jak jsem říkal, vycházím z toho článku od Zdechovského, to já jsem neudělal nějaký ani úvod, no, to je jedno, tam nějaká ta znělka bude. Ten o tom napsal takový blog na iDnes, odkaz je v popisku, je tam i odkaz na video, o kterém budu mluvit, takže na to se ještě tak mrkněte. On píše i přímo v tom blogu, že český média se tomu tolik nevěnujou, což je docela pravda, v nějakou rychlou rešerši jsem zjistil, že o tom napsal jenom Blesk. A pak je článek na Parlamentních listech, který prostě z 90% cituje ten blog Zdechovského, takže tak, takže o Parlamentní listy. Ale jo, aspoň to se to tak agreguje na jednom místě, jo. Nebudu to tak kritizovat dneska. A tak, ty zdroje těch informací o těch neziskovkách, jako oficiálně, jak jsou hlavně z té Itálie, jo, tak pochází teda od italské policie, který tam nasadili nějaký svoje tajný policajty a už od roku 2015 to nějak monitorovali, se na to zaměřovali. Pak nějaký výslechy těch migrantů a přímo i soudy, kdy ty migranti prostě žalovali ty svoje zachránce, asi nevím kvůli čemu, jo? Takže to jsou jakoby ty zdroje. Takže třeba jedna velká kritika z těch neziskovek, nebo jsem viděl komentář, že jako kdo je ten soudce, jestli policajti jsou, nejsou soudci, že jo? Policajti by ani měli zveřejňovat nějaký důkazy, že jo? Nebo tak. Ale i tam probíhaly nějaký soudy, jo? Takže to se dá tohle smíst, takže asi je to věrohodný. Zdechovský tam cituje nějaký ty deníky italský, který o tom píšou, neověřoval jsem si, co to je za deník, jestli to je nějaký bulvár nebo něco, ale jo, do téhle míry už bych tomu věřil. Jo, nejsem novinář, není mým cílem ověřovat zdroje, jo? Spíš chci na to říct nějaký svůj názor. Jo, a píše tam právě Zdechovský, já to tam kritizoval někdo v komentářích a byl zamínuskovaný, ale měl nějaký pluska. Já jsem plusku rád nemohu, protože tam nejsem registrovaný, to bylo na iDnesu. Že jsou desítky důkazů, jo, desítky důkazů o tom, jak ty neziskovky jsou prostě hrozný a tak. Ale potom sám Zdechovský v tom článku dá jeden důkaz a přesně tak to funguje i jinde, jo, že jsou desítky důkazů, ale pak se reálně zveřejňují jednotky a jenom nějaký dojmy těch policajtů. Jakože on se bavil třeba s těma policajtama a že prostě jsou všichni už o tom prostě přesvědčení na 100%, že teda ty neziskovky s těma pašerákama nějak spolupracují. Jo, ale když pak dojde na lávání chleba a která konkrétně, kolik jich tady a tak, tak už se to začíná rozmělňovat a ty informace prostě nejsou. Takže to jsou ty důkazy. Ty dvě neziskovky, ty problematický, která jedna je přímo předmětem toho důkazního videa, že teda opravdu spolupracuje s pašerákama, tak to je Jugendrettet, německá, a pak druhá je SOS Mediterranean, to je, to nevím, to tam nebylo, z jaký to je země. A pak tam naopak mluví o dvou, který jsou v pohodě, i když pak říká, že čtyři to přijali, tak třeba v pohodě Save the Children, to nevím, z jaký je země, a pak MOAS, což je z Malty, nějaká neziskovka, jo. Takže už tu máme dvě špatný, kdy jedna je vyloženě dokázaná, a druhá se o ní spekuluje. A pak dvě vyloženě dobrý, zmiňuje ten Zdechovský, ale pak mluví o čtyřech, který přijali ten kodex, který prostě funguje v pohodě, jo. Takže tady to je, jo, to je prostě neziskovky a tyhle organizace, to jsou jak lidi. I lidi jsou, někteří jsou dementi a někteří jsou chytřejší a některýma se neschodnete a někteří prostě jsou zločinci a někteří jsou hodní, tak to bude i pro neziskovky. To nikdo nikdy neřekl, že ty neziskovky jsou svatý. Jo, a samozřejmě, že tam zase dělají lidi a můžou to dělat prostě z vyčuraných důvodů a třeba si na tom něco vydělat. Ona ta neziskovka, ona negeneruje zisk, ale prostě prachy tam jsou a ty lidi z toho mají platy a tak a je to jejich zaměstnání, že jo. Takže si ho chtějí uchovat a je to takový grantový způsob, takže oni prostě jsou takový v tomhle bulvární kostky. Tak snad se mu zase nerozhodí. Jo, že jsou, ne, bulvární tím chci říct, že prostě se honí po těch jakoby dobrých projektech a tak, aby to prostě sehnali na to ty peníze. No. Tak, než se dostanu k tomu důkazu o té jedné neziskovce, tak ještě zmíním ten kodex, protože o tom se mluví, ale nevím, jestli byl někde zveřejněný, jestli víte, jakoby, co obsahuje, to zase tam ten Zdechovský píše. Nezmíním všechny body, že tak se na to mrkněte. Jak jsem říkal, čtyři, tam on píše, že to všechny přijali, ty neziskovky, ale pak postupně z toho začali odstupovat, že k tomu měli nějaký výhrady. Ale čtyři neziskovky to podepsali tak, jak to je. A jiné, nebo píše kolik, tak ty teda ne. A víme o těchto dvou nějakých problematických. Jo, abych měl natankovat, no tak to ještě snad dojedu.
abych to nemusel rušit. A jiné ne, no, nebylo tam řečení co. Tak, co je v tom kodexu, jo? Že aby se zdrželi ježdění do libyjských vod, aby používali nějaký lokátory a identifikátory, který ty lodě mají všechny, protože se prej stávalo, jo, u těch libyjských vod, jo, že byly fakt hlášeny incidenty, kdy oni byli v nějakých sporech s tím libyjskou prostě pobřežní hlídkou, a to je prostě blbě, že jo, tak jako kdo má větší právo se si hlídat ty vody, samozřejmě ten stát, jo, když to může být nějaká jakoby africká Libie, z který lidi utíkají, no, to by se mělo respektovat, jinak to prostě bude zase do prdele. Mají používat ty identifikátory, což prý se stávalo, že ty lodě, asi ty problematický, že to vypínali, a myslí se, že to vypínali zrovna, když se scházeli s těma pašerákama. Jo, to už jsou zase takový dojmy. Mají zákaz signalizovat a nějaký dát světelný rádiový signály, aby zjednodušili jakoby tu navigaci těm pašerákům. Jo, pro nějaké vylovování prostě chudáků, prchlíků. Nepotřebují jim dávat lokace, protože ty uprchlíci na těch gumových člunech nemají žádný jako rádia a ne, ani asi dalekohled, aby viděli nějaký světlo, že? Co to je? Dvě lodě na loď. Jo, jasně, jsem to všel tady takový ty šifry, aby jsem to všel na papírek. Že je zakázaný jakoby z lodě na loď, jakoby převázovat si ty uprchlíky, jo? Že se snad, když se stalo, že třeba jedna loď, která už jako neuspěla v tom lovu na uprchlíky, tak potkala nějakou jinou, která jich měla hodně, tak si je prostě předávali, aby to jako se efektivně ještě celý, takže to mají taky zakázaný. Tam ty argumenty, to jsem proto moc nepochopil. Pak další důležitá věc, že aby tam byl policajt na palubě těch lodí, a oni se hned oponovali ty neziskovky, že tam nechtějí žádný, že to zase bude vystrašit ty asi migranty, že tam bude někdo v uniformě s pistolí a tak, ale to nikdy nikdo netvrdil, oni tam chtěli prostě neuniformovaný prostě jenom policajty, aby mohli monitorovat tu situaci a ne aby tam po někom stříleli. Jo, oni taky asi nejsou zase takový jako smrti, ty policajti. A pak třeba ještě jeden z bodů, který zmíním, jo, nebo ještě víc, aby zveřejnili zdroje svých financování. Jo, protože je prostě záhada, odkud oni na to berou ty peníze, záhada, někdo ví, někdo neví, já nevím. I přímo ten Zdechovský tam napsal, že se spekuluje o Sorošovi, že jo, to je jeden z iluminátů. Ten miliardář americký žid, který prostě sponzoruje tyhle různé neziskovky a podporuje demokratické procesy a tak, ale samozřejmě ti správní vědí, že zřizuje NVO, New World Order. To se ještě k tomu něco řekneme na konci, teď to nechám být. Jo, že nejsou jasný ty zdroje financování. Jo. Tam byl třeba jeden případ, že jak je ta loď, která teďka je proti ní to řízení, proti té Jugendrettet neziskovce, tak si najala nějakého elitního právníka drahýho. A zase všichni se diví, jak to, že na to mají prachy. Jo. Tak prostě na to ty prachy mají, no. Tak to je jasný, že oni do toho investují, aby nebyly prostě zrušený, tak do toho vrazí nějaký peníze, no. Jako mě to zase tak divný nepřijde, protože by si najímali někoho slabšího, ale dejme tomu. Pak mají v rámci toho kodexu dávat informace, prostě kde jsou, kam pojedou, prostě obecně informovat, to je docela dobrý požadavek, když se to má nějak kontrolovat, ta situace. A pak mají mít ještě třeba potvrzení o tom, že mají dobrou výbavu na to, jo. Což je taky docela dobrý, protože zase kdyby tam byla nějaká trapná loď, tak to ještě může skončit špatně pro ty uprchlíky, jo. Takže ten kodex mně nepřijde zase tak šílený. Kdyby tam byla nějaká neziskovka, která chce fakt pomáhat těm uprchlíkům, tak si myslím, že nemá vůbec problém tohle prostě akceptovat. A proto to asi většina těch neziskovek akceptovala a ten kodex prostě přijala, jo. Jenom prostě dvě se pak cukly. Nebo další? Jiné? Ne. Dvě a více jich cukly, no. Ty počty nevím, to by bylo zajímavý, jo. Ale neskoušel jsem vygooglit how many NGOs i Mediterranean něco, to jsem neskoušel. Takže jdem k tomu důkazu, který jedinej tam i Zdechovský zveřejnil, a ne žádný další důkazy. Je to video na YouTube, který nemá zatím moc zhlédnutí, já nevím, jestli není reuploadovaný, takže mu tam dal odkaz na jeden ten. Takže ho asi pustím tady přes sebe a budu o tom mluvit. Jde o to, to video je takový pomalý, já ho asi zestříhám trošku, ale zdroj je v popisku. Jsou to vlastně série fotek, je to vlastně prezentace série fotek, kde je údajně vidět, jak jedna z těch lodí, ta se jmenuje Juventus Dex, ta loď, jak přebírá vlastně uprchlíky na člunu od pašeráků
Je tam vidět, jak ty pašeráci, že odmontovávají ten motor z té lodě, to je taková ta klasická taktika, o které jste určitě slyšeli, že oni prostě pořídí velký gumový člun z Evropské unie a namontují na to motor, kterým ty uprchlíky někam dovezou a pak se ten motor odmontují, protože to je na tom ta nejdražší věc. To video, teda ty fotky jsou, jako asi jo, jako víš co, nafotit se dá cokoliv a dát k tomu popisky se dá cokoliv, ale vypadá to docela důvěryhodně, asi není důvod jakoby to hejtit, když to dospělo až k soudu. Jo, nevím, uvidí se, jak to dopadne. To by bylo zajímavé to dosledovat a třeba jakoby ty důkazy nakonec se nějak nebudou, nebo se zjistí, že to bude nějaký podfuk, to je prostě těžký říct, no. Jo, ale tohle je to video s těma důkazma. Dobrý jsou ty komentáře pod tím videem, kde se tam nějaký Nor stěžuje a ptá se lidí, jestli o nich píšou, o tom píšou jejich média. Já jsem tam přihazoval komentář, jsem psal, že u nás teda o tom píše tady jeden evropský poslanec, aby mu udělal reklamu, ale že se o tom moc jinak nepíše. Nepsal jsem tam, že jsem sluníčkář nebo něco takového, že to beru spíš jakoby z toho pozitivního pohledu. Ale jakoby musel jsem tam dát zapravdu, že se o tom tolik nepíše. Jo, ale on tam hned psal o té propagandě, indoktrinaci a tak, no, prostě takhle dramaticky bych to neviděl. To je jediný důkaz, jediný problém jedné lodi, tak ať jdou tyhle zavřít a prostě na tomhle dělat nějaký exemplární případ. Ale prostě zase, všechny ty neziskovky špatný nejsou. Co se tam teď bude dít v té Itálii, jo, jaký jsou teďka kolem toho návrhy? Prostě se má ukázat, že v těch vodách mají mít hlavní slovo prostě ty italské stáda, případně ta Libie, jo, žádný neziskovky, to prostě s tím souhlasím samozřejmě. A měli by se prostě podřídit, jako, ty nejsou nad státy, zvlášť v téhle době, kdy tady prostě se jakoby bují ten nacionalismus, nebo jakoby to národovectví, nemyslím to nějak negativně, tak tím spíš prostě ještě to dráždit tím, že budu prostě jakoby nerespektovat ty země, to je fakt smutný. Takže cílem je, aby ta Itálie nad tím převzala kontrolu sebevědomě, ale to je úplně se vším, to je jako my si tady furt stěžujeme, že nám muslimové seberou naši kulturu a tak, ale do prdele musíme my sebevědomě, přece náš stát, si to nějak zařídit a prostě to nám tady pár i tisíc prostě nějakých muslimů a imigrantů nám bude diktovat, jak to celý bude fungovat. To je prostě nesmysl, stejně jako se říkalo, že se šária šíří po Evropě, taky byla kravina, kterou šířili akorát ty radikální imánové dva, nebo kolik jich bylo. A vděčně to pak šířili prostě nácičkové, že jo, po internetu a vybudili hysterii. Tak stejně tak my musíme sebevědomě si prostě to nadiktovat. No, proto není divu, že třeba o tomhle píše Zichovský a že Lidovec, protože Lidovci ty docela ve svém programu ty uprchlíky chtějí řešit nějak sebevědomě. Samozřejmě to jsou zase nějaké jako sliby, ale jako věřil bych jim tomu. Sorry. Pomněla blinker. Je tam nějaká EASO, nějaká European Agency, nějaká Evropská agentura pro migraci, takže to, co tam, že to začne koordinovat. A hlavně, no a ty navrhujou, aby... A pojď se ti, taky nechám pojď. Jsem na ně bliknul, jsem jim poděkoval, že mě pustili. Oni mě náhodou nechytli, že tady natáčím. Jo, sorry, teď se to nějak zaseknul. Hlavní je, aby se zřídilo centrum v té Libii, že prostě není žádoucí, aby se tady honili prostě nějaký prchlíci ve Středozemním moři a pak se zase vozili zpátky a tak, takže chtějí udělat přímo nějaký azylový středisko v Libii, kde by přímo si žádali o azyl a ty, který uspějou, tak by se teda mohli jakoby k nám imigrovat. Jo, takže to jsou všechno jakoby dobrý kroky. A proč jsou až teď, že jo? Jako je prostě... Byla ta největší krize už je skoro 2 roky zpátky, že jo, no. Ale ono ve světě té byrokracie a administrativy nesí to všechno jakoby rozejbe. Tam je to prostě těžký. Proto jsou ty neziskovky takhle akční. Protože tam je to řízení je mnohem prostě strmější a prostě je strašně jednoduchý udělat nějakou akci. Protože tam nerozhoduje, nemusíte se podřizovat nějakým politickým, že jo, veřejným mínění, nespovídáte se někomu maximálně až pak soudům, ale to je vždycky zpětně. Takže tu akci udělat prostě můžete. Takže tak. Ty vole, tak já to vemu už stručně asi, protože pak budu zastavovat na tankování. No a uvidíme, ještě to asi vydržím další benzínky. To je zase cyklistů. Ten je horší, jo. Na plný čáře, když musíš předřídit cyklisty. A nevidíš před sebe, přes to dávku.
Tak jo, to by bylo celý k té aféře, jo. Asi jsem z toho udělal takový reporting, jo. Co je můj dojem, je, ten už to byl jasný, jo. Určitě by ty neziskovky měly být pod kontrolou a měly by přijmout prostě ten kodex. Ty pravidla už by měly existovat někdy dávno. A je taky super, že asi díky tomuhle se posvítí obecně na činnosti těch nevládek a neziskovek, aby se to nějak jako systematizovalo. Vůbec nic proti nim nemám, protože prostě supuju agendu, na který ty podělaný státy a politici, kteří jsou volený na 4 roky, tak na to nemají. Jo, prostě odvahu a tak. Kolikrát. A některý ty neziskovky na ty se ty nemůžete prostě hodit špínu, jako člověk tísní a tak. Tak. Nebo můžete asi, ale to já bych neházel. Takže tak. A ještě chci něco zmínit o tom Zdechovským. Jo, Blesk týden, tady mám napsaný kašlu na to. Ještě k tomu Sorošovi možná. To nechám úplně nakonec. Zdechovský, to je zajímavý týpek, Tomáš Zdechovský. Europoslanec, co je? No, aspoň to bude slyšet. No. Europoslanec za Lidovce. A ten je jakoby dobrý, jo, to je fakt nadějný politik docela. A podle mě ho škoda je v té Evropě, protože prostě by docela zafungoval tady, ale jeho to asi baví, protože on je takovej kosmopolitní a určitě ho to tam baví. Já o něm vím trošku víc, protože já jsem o tom ještě nikdy nemluvil, ale já mám trošku blíž jakoby k těm Lidovcům kvůli rodině a tak. Takže i o tom Zdechovském jsem už slyšel víc už předtím. A sledoval jsem ho nějak, trošku on třeba, že jo, boj proti zrušení letního času podporoval. A je takový viditelný, teďka komentuje třeba to, že ta Unie, že zakázala ty hranolky a tak. A on prostě jakoby je v tomhle dobrý, no. Jakoby, proč říkám, že je dobrý, protože je prostě asi dost drsnej pragmatik. Jo, což asi není moje pozitivní vlastnost, ale prostě pro ty politiky si myslím, že to je asi to nejužitečnější. Jo, protože prostě jdou aspoň k věci, dokážou měnit názory. Jo, což jakoby si zase můžete říct, že to je blbě, ale že jo, to mě přijdou horší ty, který furt trvají na tom, co říkali, aby se jako neschodili tvář, aby vypadali jako, že jsou nějaký chlapáci a budou říkat furt to samý, když prostě důkazy budou mít, že to je jinak. No. Takže on napsal, takže ten Zdechovský v tomhle je dobrý. Tak, střih, tady máme to přerušení, které jsem anoncoval na začátku a pokračujeme se Závodským. Říkal jsem teda o té jeho pragmatičnosti. Ale co mě trošku pak jakoby už to začíná vadit, ale musím se s tím asi smířit, že ho chci nějakým způsobem pochválit, je taková jeho bulvárnost, jo, nebo populismus ani úplně ne, ale on prostě jakoby prostě chytá se témat a i tam používá nějaký jakoby věci, argumenty, které prostě tak nějak zarezonují asi v tom nějakým veřejným mínění, aby hrál na obě strany, jo. Konkrétně prostě třeba v tom článku tam zmiňuje toho Soroše, jo, že to je jedna jako z úvah, že se řeší, kde berou financování a že se mluví i o něm, jo, ale přitom to je úplně nepotvrzený a mohl bys to třeba odpustit, no, ale prostě řekne si to, já nevím, co se o tom třeba myslí, jo, jestli jakoby kritizuje tu jeho činnost a tak, jo, ale prostě mi to tím zavání, jo, i tím způsobem, jak mi to píše. Vlastně tam byl jeden komentář u toho jeho článku, že on obvinuje titulkem prostě všechny neziskovky, jo. A já, když jsem koukal na ten název, tak ten titulek byl změněný, jo. On tam dal pak některé neziskovky, jo. Takže asi to tam ze začátku měl, pak se teda opravil, takže jako je to jen takový jako latentní, jo. Ale prostě tím obecně chci možná říct, že k tomuhle ty politici nakonec stejně vždycky inklinujou a jsou tak trošku v tom jako youtubeři, jak na standard show měl to srovnávání youtuberů a politiků, tak tohle je taky společná věc, prostě tahle tendenčnost k trendům a bulvárnosti, aby to bylo, aby se zalíbil prostě. Tak, ještě jsem sliboval něco k tomu Sorošovi a k těm iluminátům, to je taková poznámka, jo, protože teda, když bych šel v duchu těch konspiračních teorií o tom, jak prostě chtějí ilumináti zřídit ten nový světový řád, tak prostě si říkám, jaký to jsou lemplové teda tím pádem, jo? Že když prostě chtějí tady rozvrátit Evropu tím, že sem budou tahat migranty a čili podporují ty neziskovky, tak jsou dost jakoby trapný v tom, protože se jim to vůbec nepodařilo ty neziskovky ovlivnit a když už někoho, tak ty to hnedka podělali, nechali se chytit, jo? Takže prostě obecně proto já těmhle konspiračním teoriím nevěřím, protože aby se dokázalo udělat cokoliv v takovém obřím rozsahu, tak to není prostě v lidských silách, to se buď proflákne, posere, prostě to prostě nejde. Jo, je to moc jednoduché řešení a svět je o několik řádů komplexnější. Tak, a teďka prémie za to, že točím až teďka odpoledne. Za prvý, mluvil jsem o tom novém mikrofonu. Ten zatím není, protože on nefungoval. Takže jsem obratem si zařídil výměnu za jiný, který by už mohl fungovat. To už jsem si ověřil trošku jako líp. Já jsem našel nějaký YouTube video, kde přítomno týpek ho používá na tom stejném telefonu, co já. Takže snad to bude dobrý, ale bude to až teda zítra.
Takže uvidíme, jestli budu točit ráno, tak ještě jednou takhle v těchto těch podmínkách. Ty vole, zase cyklisti, jo? Přesně na tom samém místě, jak jsem, no, skoro na tom samém, jak jsem mluvil ráno. Takže to je mikrofon. No ale zároveň jsem ještě teda, když už jsem to nedodělával to video, tak jsem prostě Google dál, abych si něco pojistil. No a našel jsem další informace o těch neziskovkách, takže to jsem doplním a bude to prostě tím prodloužím bohužel teda to video. Já jsem mluvil o tom, že není jasný ten počet těch neziskovek, který tam operujou, jo? Že se to jakoby neví, to jenom jsem asi nedůsledně hledal. Respektive našel jsem na webu, který je, se řadí těm jakoby alternativním až fake news, jo? To zmíním na konci, se o tom trochu pobavím, je to v Freedom Europe EU. Ale našel jsem tam, já to považuji za fakt a jakoby nemají důvod v tomhle lhát, jo? Je to 8 neziskovek celkem, tam teda operuje. Mají 14 lodí dohromady a jedno letadlo. Nebudu ty neziskovky vyjmenovávat, odkaz na ten článek je taky dole. Jen zmíním nějaký ty, o kterých jsem mluvil, který tam jsou. Jedna z nich je třeba, hele, tak já to vám postupně. Těch 8 neziskovek tam takhle funguje a když to začne vyšetřovat, tak tam dokonce bylo jakýsi podezření v tom Frontexu, to uniklo nějaký tajný dokument, citoval to Financial Times, že oni fakt jakoby už podezírali, že tam fakt funguje nějaký až kartel s těma převažičema, s těma, jak se jmenujou, no, překupníkama. Jo, ale to se pak prostě nepotvrdilo a když to pak ty vyšetřovatelé reálně vyšetřovali, tak prostě tuhle tezi odmítli, že prostě to určitě by prostě ty organizace prostě neudělali, jo. Je to prostě hluboko pod jejich úroveň. Teda pak to jedna teda udělala nějakým způsobem, ale tý se ještě zmíním. Jo, protože kdo se první třeba ohradil, kdo tam funguje, jsou lidé, lékaři bez hranic, MSF. A ty se ohradili vůči těm spekulacím, kde berou finance prostě a tak, že prostě mají to ze soukromých zdrojů a že ty taky nepřistoupili na ten kodex, protože by jim to výrazně brzdilo ty jejich práce, jo, asi nějaká administrativa a tak, jo. Takže já nevím, lékaři bez hranic, jako respektujete je, já asi docela jo, jo, já nečekal bych, že teda budou vylovovat někde nějaký lidi, samozřejmě jsou spíš na, v těch válečných konfliktech a tak, ale myslím si, že mají docela renomé a ty se vůči tomu ohradili. Pak tam je to Save the Children, o tom jsem mluvil, že to i ten závod, který zmínil, že to, ta, jakoby to ta funguje dobře. Tak to je, to jsem koukal, to je nějaká úplně celosvětová, prostě celosvětová nadace prostě na záchranu dětí a ty jsou taky docela důvěryhodný. Jo, ty jsem nenašel o tom nějaký pochyby a to se teda shodou s tím závodským. Ale pak tam v tom článku na tom Freedom Europe tam zmiňují třeba ten MOAS, o kterém jsem taky mluvil, že tam už to financování je takový jako divný, protože to financuje nějaký spolek nějakých kámošů miliardářů z Malty, jo, takže nějaký Babišové a Horáčkové a Dětkové a tak. Ale ty třeba závodské hodnotí, že jsou taky v pohodě. No a pak se dostávám k té problematické, která se mluvila s těma pašerákama, jak jsem ukazoval. Pašeráci, no jo, no, převaděči, no dobrý, tehno. To je to Jugendrettet, to mě totiž zmátlo, to je přeložení taky Save the Children, jo, ale není to s tím Save the Children, toto je prostě německá, což je nějaký mladý, jako spolek nějakých mladých lidí, který vznikl nějak spontánně, jsou financovaný přes crowdfunding a jsou to takovýhle jakoby nadšenci. Tak já si říkám, že zrovna tyhle jakoby spolupracovali s těma pašerákama a jakoby asi jo, protože jsou noví, neobětujou žádnou, jakoby žádný renomé, ale zároveň jakoby jsou tak idealistický asi, že udělají cokoliv, aby prostě ty těm uprchlíkům pomohli a třeba si udělali i kredit, že jich zachránili hodně, že se to tak sešlo s nějakou poptávkou od těch převaděčů, že se prostě nějak jako domluvili, no. Jo, takže to fakt jako posrali, jako, jestli to fakt tak je, teď je to vyšetřování, tak to prostě byl faul přes čáru, to je úplně zřejmý, no. Takže to ještě update k těm neziskovkám a jenom ještě taková odbočka k tomu Freedom Europe, jo. Já když jsem to našel, tak jsem hnedka tušil, že to je nějaký podezřelý web. Proto neříkám všechno, o čem tam píšou, jo, ale to, co mě, jsem považoval za jakoby důvěryhodný, tak to jsem zmínil. Klidně se do toho článku podívejte. Ale když jsem se snažil pak vypátrat, jako jestli jsou fake nebo ne, tak jediný zdroj, co jsem našel, bylo přes manipulátoři.cz. Jo, takže čemu věřit, jo, samozřejmě. Ale tam jenom sledovali nějaký jiný hoax o tom, že Německo zrušilo jakoby zákon, který zakazuje útočnou činnost armády, jo, což je plná kravina, nestalo se to, ale reportovali o tom německý média, teda ruský média a dostal se to až k nám, včetně do Česká nezávislá televize, takový ten dědek, co tam mluví a tak. A má to dosledovanost, jo, ale byl to hoax a oni vysledovávali, odkud se to dostalo a do českého prostředí se to dostalo právě z toho Freedom Europe.
Jo, takže to bude takový web na pomezí prostě těch faktů a těch manipulací. Ale v tomhle tom jsem jim docela věřil. Takže tak. To by bylo k tomu dnešnímu sestříhanému videu všechno. Další cyklista. Ty vole. Já kolem nich nechci dělat takový ty myšky, jakože v jedné straně jede auto a druhý cyklista já mezi nimi. To prostě bych nerad dělal. Takže to by bylo k tomu všechno. Jak jsem o tom mikrofonu už jsem se zmínil, tohle budu stříhat, zkusím doma večer, tak nevím, kdy to vydám, možná to nechám až na ráno, takže se to celý možná o celý den posune, a když jo, tak možná udělám to, že to celý ještě posunu, rozchodím ten mikrofon a natočím zase něco po cestě zpátky. Ale to se uvidí. Takže díky za zkouknutí, snad jste se tady něco dozvěděli i v tomhletom novém videu. Určitě mi napište váš názor, co si o tomhle myslíte. Říkám si, že už točím moc na tyhle ty témata zase. Jo? Já jsem přece měl i ty další témata, já rodinu a tak. Tak uvidíme, jestli se k tomu vrátím, ale jdu podle toho, co mě jakoby sedne. Mluvil jsem na začátku videa o tom selhání těch německých médií, to mě taky docela zajímá, tak uvidíme. Pokud je tohle první video, to teď budu říkat často, jo? Pro mý skalní fanoušky. Pokud je tohle první video, který ode mě vidíte, tak se podívejte na další a zvažte můj odběr. Protože si myslím, že to je dost zajímavý a i relativně vyvážený, když mám titulku, že jsem sluníčkář. A tak. Takže to by bylo fakt všechno. Těším se na další video, vy doufám taky a uvidíme se. Čau.